Takže v naší provozovně vyrábíme potraviny, které šokujeme a dodáváme už v hotovém stavu vlastně dále do hotelů, restaurací a různých jídelen a školek. Vyrábíme zejména livanečky, řekla bych, že to je asi ze 40% naší pracovní náplň. A dále pak vyrábíme záviny jablečné, makové, vyrábíme kynuté knedlíky a těstoviny. Výrobky vyrábí lidé, kteří jsou v omezení na trhu práce, mají nějaký zdravotní handicap. Jsou to lidé, kteří jsou zejména po různých operacích, mají problémy s páteří, s kloubama a tady našli v naší chráněné dílně v podstatě uplatnění. Aktuálně zaměstnáváme zhruba kolem 25 těchto postižených lidí.